Teď jsme v učebně na Pražské konzervatoři a s Natálkou se snažíme vyplodit něco na říjnový koncert, který máme v jedné kavárně a máme na to dost času, ale začínáme už teď, aby to bylo dokonalý. Tak se zpěvem to. Začala jsem vlastně s bráchou zpívat poprvé v Lidušce a spolu jsme se pak dostali do pěveckého sboru Iskřička, kde jsme strávili vlastně asi 7 let. A to si myslím, že bylo moje nejlepší hudební období, jakoby co se týče dětství. Takže super lidi, super hudba. No, pak jsem začala studovat klasický zpěv a tam jsem vydržela asi 3 roky, ale přece jenom ten pop a muzikál a i rock a takovéhle věci mě táhly víc, takže jsem přešla k panu Veselýmu na hodiny zpěvu a pak vlastně jsem se dostala teď s 2. rokem studiu Pražskou konzervatoř obor populární zpěv. Co se týče hudby a zpěvu, tak mě vlastně provází celým životem a je to možnost komunikovat s lidma trošku jiným způsobem než jenom řečí a ten zpěv mi hrozně vyhovuje, strašně mě baví. Mám možnost se vyjádřit trošku jinak než normálně mluvou nebo pohybem. Je to i spolupráce s úžasnýma lidma, která mě hrozně baví a žiju tím.